natáčeme film Tenkrát v ráji a já tam hrám horoleskyňu. A problém je jedině v tom, že ona byla nejlepší horoleskyňa té doby. Takže to trénuje. A tento okamih je fakt krásný. Já jsem prvýkrát byla takhle, úplně jako na skále. A předtím jsem asi jedenkrát byla vo vnútri na stěně to vyskúšať, ale to se nedá vůbec jako porovnat. A je to ale obrovský jako adrenalin. A člověk si musí povedať, že dobré, pokoj, kľud. A dýchať. Skalnatá města Českého ráje jsou teď pomyslným domovem herečky Vici Kerekeš. A aby na filmovém plátně působila v roli horoleskyně věrohodně, musela třeba slaňovat až ze 40-metrové výšky a hodiny překonávala obtížný terén pískovcových skal. Kolko to je metrů? Já vždycky říkám 20. 20? Teraz jsem tak jako je trošku jako pyšná na seba, že jsem to zdolala. Boli momenty, keď ma chytala nejaká taká ako chvíľková, ne že panika, ale nejak ako, že uf, že či to dám, že či mám tolik síl. Že človek 34 rokov má tu istotu, a že je na zemi, že má na niečo ako pod nohami a potom zrazu to tam nie je. Jde na to správně, ono samozřejmě nějaké roky tréninku tady za 2 dny nebo 3 dny nenaženém, ale myslím si, že jsou moc šikovní a že jim to jde, že jsou odvážní všichni, kteří tady s náma jakoby na tom projektu se podílejí. Film vypráví příběh o legendárním horolezci Josefu Smítkovi, kterého stvární stříbrný olympionik a několikanásobný mistr světa v kajaku Vavřinec Hradilek. Modrooký sympaťák má sice s horolezením letité zkušenosti, ale v roli herce bude mít premiéru. Ta příprava na ten, na tu klapku, to je dost podobný, jako když stojím na startu před závodem. To je taky docela, nechci říct nervově náročný, ale svým způsobem je. Takže já jsem třeba byl hrozně překvapený, že v mých myšlenkách před tím samotným natáčením jsem si říkal, ježišmarja, to bude prostě šílený, až tam najednou bude celý štáb a kamera a já se z toho můžu jako zroutit. A přišla první klapka a já jsem to vůbec nevnímal. Já už jdu. Je to krásný, baví mě to. Ale moje ruce už to moc nebaví. Vávra společně s ostatními herci se přenese do 40. let minulého století. Neustále skrývání před nacisty zpříjemní hlavnímu hrdinovi právě Vica. Mezi mladou dvojicí tak údajně bude něco víc než jen přátelství. Potkáme se ve skalách a se zeptejte každého horolezce, co jako takhle řekne na babu, která leze, že jo. Se nechte překvapit. Budeme jako prepojení. Prepojený společně. Takže tam bude všetko v tom filme. Úplně všetko. Všetko. O tom, jak přesvědčivý bude Vávrův herecký debut a jak se Vica popere s rolí horoleskyně, se budou moci filmoví diváci přesvědčit na konci příštího roku.